Je tady někdo, kdo chce vidět Radka Fridricha? Dobro, tady zatím, čau. Jo. Přijede, je to dobrý. Radek přijede, takže můžeme asi začít v tom případě. Než se do toho pustíme, já doufám, že jsme snad slyšet, když tak na nás mávejte někde zezadu, kdybyste nás neslyšeli a my se pokusíme mluvit ještě víc na hlas. Když v mém případě už to bude dost těžký, já jsem takový orýmičkovaný. Ale než pustíme to na ostro, tak vás tady jen tak nejdřív jako na nečisto přivítám v kině 64 u Hradeb, kterýmu moc děkujeme, že si nás tady pozvalo. No já vím, že to je legendární kino. Já, pro mě je to velký tady nostalgický moment, protože já jsem tady byl naposledy někdy v roce 91 jako špunt, což znamená, že Farid, který jsem chodil v těch podobných časech, tak to by bylo tak kolik, 30? Jsi hajzl. 21. U mě si věk spočítáš lehce, protože když je 91, tak bylo 21. To je dobrá mnemotechnická pomůcka. Pamatuješ si, jaký film si tady viděl poslední? Ne, ale měl jsem za úkol si něco vymyslet. Já nevím, asi Krokodýl Dundee 3. To je, Assassin 2. Ne, bylo nějaký takový neoficiální pokračování. Jo. Čekal nějakou Markétu Lazarovou a ty vytáhneš Krokodýla Dundee. Ty. Ne, ještě jednou moc děkujeme legendárnímu kinu 64 u Hradeb. Mě tady z toho spadnul mikrofon, jak jsem dojatej. Že nás tady takhle nechají něco vám předvést. My se tady prostřídáme v rámci 300. podcastu, uvidíte tady všechny možní další lidi, co zatím číhají ve stínech, případně se do těch stínů plouží s pivem. A jenom než to rozjeme, tak ještě řekneme, tohle je vlastně úplně první sestava, která vysílala první Fight Club na Gamesech. Samozřejmě předtím byly hápody na hry, určitě to někdo sledujete už z těch dávných časů, kdyby to sečetlo dohromady, tak to radši nechci vědět, jaký číslo by tam vyšlo. Ale takhle jsme my teda začínali, akorát jsme začínali jako offline, nikdo na nás nekoukal ani na streamu, ani na žádném chatu. Myslím, že jeden z nás se válel na Fatboyovi, někdo se válel pod stolem, kamera tam nebyla. Váleli jsme se všichni na Fatboyovi, protože tam to ale bylo konci, víc až na konci, místo pravidla jsme se vždycky jako všichni jako navalili na Já sebe. Možná potom k tomu článku přidám tu starou fotku, kterou mám jako někde. Ne, já nechci, abys přidával žádný starý fotky. Tam se nic neděje. No, to si jenom myslíš. Tak a teď už bychom to teda asi spustili na ostro, což znamená, že poprosím Světla, aby se tak jako utlumila. Pustíme vám speciální znělku, kterou jsme si připravili pro Petra, protože Petr si přál, aby jako taky jednou byla znělka trošku žánrová, tak doufám, že to splní jeho očekávání. To je, Petře, opožděně k tvým narozeninám. Děkuji. Ježiš, to není ono. To není ono, to je něco úplně jiného. Tak ještě je to, jo? Děkuji. Super. Petr si přál metal, tak dostal metal, byť teda... A poznal jsi Petře? Já jsem si hlavně přál buď to tohle, anebo Moravskou lidovou, takže... Přiznám se, že tohle bylo pro mě jednodušší, než Moravská lidová. Byť nějaký sampli cymbálu mám doma taky. Tak čímž to až oficiálně vítám v klubovně velmi zvláštní serveru Games.cz, takové jako přechodné. Na 300. Fight Clubu, podcastu toho našeho serveru Games.cz, a vítám tady, jak jsem avizoval, první premiérovou sestavu, to znamená Martina. Čau. Bacha. Můžete mu zatleskat. Farina Štarmana. No a potom našeho milého šéfredaktora Petra Poláčka. A samozřejmě Lukáše Grigara. Děkuji ti. No, mám takový pocit, že když jsme vysílali ten úplně první Fight Club, tak jsme měli scénář, což dneska nemáme, pokud si tak jako to úplně nepletu, ale vím, že jste si všichni připravili nějakou vzpomínku, nějaké téma, protože my jsme si říkali, že si pustíme ten první Fight Club, ne teda tady, ale předtím, než sem půjdeme. Nevím, jestli to někdo z vás nakonec teda udělal. Já ne. Ne. Já se totiž bojím, já nevím, jestli ten odkaz vůbec funguje, takže... Jo, funguje. Jo, funguje, dobrý, tak je to cajk. No ale já, že to se bylo, nestává, ale že by bylo, technicky je to pořešený, víste. Jako vždycky je to samozřejmě všechno technicky pořešený. Ale minimálně jsme se dívali na ten obsah.
Protože nás vlastně zajímalo, jak je to dávno, kdy to bylo, 2011? 6 let. 10. 10. 2010. Ježiši Kristu. 6 let. Jsme spouštěli 1. října 2010. No, spouštěli. Přišli jsme k webu, který byl samozřejmě vybudovaný, ta návštěvnost tam prostě byla už jako připravená, nachystaná pro nás, aby jsme do toho skočili. Jako ten dort. Přesně, jako ten dort. Ten taky ještě dopadne dneska v noci. Ale nechci předbíhat a spoilerovat. Chci říct, že bylo jako... Bylo by si zajímavý slyšet rozhodně z těch prvních dílů, kor těch offlineových dílů, ty témata, různý jako spekulace a predikce, a vím, že snad v tom prvním podcastu už byl Kinect jako jedno z témat. Jo, jo, přesně tak. No. Doufám, že jsme minimálně jeden z nás určitě tomu předvídal perfektní úžasnou budoucnost, a byl jsem to nejspíš já. Tak ono to mělo úžasnou budoucnost nějakou jo. dobu. No a jak to dopadlo? A kde jsme no dopadlo to skvěle, že jo? Jo. No a nevím, když jsem se dneska ráno probudil. Hele. Nevím, jestli ten Kinect byla ta správná cesta. Doporučím ti debatu s koukoliv jako z českého Microsoftu, tak Kinect je ten důvod, proč Xbox se vůbec rozšířil v České republice. Že se chytil, že? Že se chytil. No. Fakt je. Já jsem, no, já jsem mezi tím vlastně vychovával děti. Chtěl jsem použít to anglické slovo, ale to vlastně všechno nefunguje. Jako vyrůstal jsem děti. A takže zrovna v té době byli v nějakém tom věku, kdy jako se začali jako vnímat svět a toužit po hraní. A hýbat rukama, no, aby to ten Kinect detekoval. A vlastně to vyhrál Kinect. Že? Já bych si ho sám nekoupil, ale vlastně po té, co jsem jakoby odešel od her z hlediska zaměstnání, tak jsem vlastně vrátil všechny, veškerý hardware, co jsem měl napůjčovaný prostě od různých zaměstnavatelů, tak mi zbyl Kinect, že jo, prostě, který jako tam byl populární. A ty říkáš, že ho nezbývalo? Jako. No ne, jako protože ten jako byl populární, jo. Ve smyslu, že na něj vycházely hry? Ne, nebo myslím populární u nás v obyváku. Že na něj vycházely ty děti. Možná je to trošku ovlivněný tím, že mám syna a dceru, takže jako je to takový unisex víc, bych řekl, než normální konzole, kde ty holky jako vyspíš ostrouhají, takže jsme měli tancovací hry a střílecí hry a fungovalo. Takže já si teda přiznám, já jsem u toho nebyl, když jste se domlouvali, že se máme na to podívat. Takže jsem se nepodíval. Aspoň máš výmluvu na rozdíl od nás. A v podstatě jako jsme vůbec... Jsme byli, jak jsme se nepodívali. V podstatě jako vůbec jako tady nefunguje. Ať jsem byl u toho prvního... Můžeš se podívat, Fardy, nebo čem to bylo? Fight Clubu, tak jako mám úplný temno. Já se vůbec nepamatuju ani na Fatboye, ani na Kinect. Fakt, jo. No, tolik jsme nepili, ne? Když jsme dělali, že máš... To já jsme nevím, ještě vůbec nepili. Pak bylo prostě dalších jako spousta různých akcí a Fight Clubů a mě to jako slejvá se dohromady všechno. No, bylo jich 300 včetně do dnešního. No, já jsem u všech nebyl, ale těch pár se mi slejvá. Jaké jsou vaše vzpomínky, chlapci, na ty začátky? Bylo to jednodušší v tom. Já si pamatuju, že jsme se strašně jako zdráhali toho streamování a živého vysílání a trošku tam to vymklo z rukou. Ale že fakt jako dlouho jsme docela odolávali, že nám docela dost lidi psali a my jsme říkali, že to bude strašně nezáživný, jako by to proba, co za lůzry by prostě sledovali každý týden, čtyři prostě jiný lůzry, který prostě jenom dokazují, jaký jsou lůzry. Já myslím, že tak po roce a půl možná jsme začali s tím streamovat. Jako, jo, tam byla Logitech webkamerka. Šílených, no přesně, měli jsme nějaké webkamerku. Ježiš, to byly ty webkamery, to bylo úžasný. A streamovali jsme to přes službu, co se jmenovalo Justin TV, tuším. A potom se spojila s Twitchem, myslím, že jako vlastně... Z toho se stal Twitch? Jo, no. My jsme předběhli domů. My jsme předběhli dobu, jako... Což je oni stranečně náš problém, jako z Level TV jsme předběhli YouTube, že jo. S tímhle jsme předběhli Twitch. No, přesně tak. Ale jako já si vlastně vzpomínám jako nejvíc s Fight Clubem, jako tím úplně prvním, mám jako takovou nejživější vzpomínku je vymyšlení názvu, jako. To bylo jako úplný peklo. Protože my jsme jako věděli, že chceme dělat podcast, chceme pokračovat vlastně v tom, co jsme dělali na hře jakoby s Hápodem. A vím, že jsme jako první... dlouho to odkládali právě kvůli tomu, kvůli že jsme neměli název. No, ale první varianta byla výborná. První varianta byla, jak jsme dělali Hápod, tak jsme měli samozřejmě G-pod. If you know what I mean. A... Ne.
Taky jsem ho ještě někdy jako zatím nenašel, ale... dobrý, ale kdo to vymyslel, ty nebo Martin? Já myslím, že Martin, tohle je Martin název. No. A že jsme hrozně řešili, že jestli nám budou lidi, že nám začnou říkat klub sráčů. Že jsme se toho báli, jako. Tak to nám asi někdo říká, a to, jako podivu, i dneska, takže... By těch důvodů by se našlo několik, tak jsme z toho jako vykouzli. Teď to zazděl, ale teď, od teďka... Jestli se tohle teda... Já myslím, že už to už se neuchýbí. Věřím, že tady... Je to plný Twitter, víš, klub sráčů. Ale Twitter je plný jiných sráčů. No ne, no ne, ale počkejte teda, ten, kdo to vymyslel, Martin to teda asi vymyslel, jo, jako... tak co to je jako za nápad? Tohle, to, je, říkám, to je film, že jo? No, jako, tak jasně, že to je film, jasně. Ale jakoby ta knížka je to vlastně původní, jo? Ale vlastně celý to jako... vždycky máme s každou akcí, co děláme, tak máme vždycky problém s vymýšlením názvů. Jakoby. Bylo to jako zkrát a prostě vždycky jsme... O to nejde, ale co to znamená? Jako, že se hádáme. No, no, no. Což většinou teda jako nesplňujeme. Ale... nakonec úplně nepotvrdilo. Ale když už, tak to většinou stojí za to zase. Jo, pravda, no. To zase jo, na druhou stranu, já třeba s naším Fight Clubem mám spojenou grafiku, kterou udělal Memory, který stojí někde tamhle vzadu. A dělali tu znělku, a i tu novou znělku, a to takový kluk šikovný. Ale já s tím mám spojený tady tu grafiku, jako tam myslím, že se povedla fakt jako pěkně. Samozřejmě, že spousta lidí nám říká, že tam těm panáčkům čouhá něco mezi nohama a tak podobně. Je fakt, že měli jsme pár záběrů kamerových, kde to vypadalo dost blbě, jako, když jsme tam pod nima seděli. Ale já si nemůžu poslat, tam doteď ten penis fakt nevidím, ani tady, ani tam. Myslím, že musíte mít hodně velkou představivost, anebo divný. Hodně jako nevybouřený libido, abyste tam viděli něco jako lascivního. Tam nic ne. Tak jenom, jakože, já to mám spojený s tímhle. Já si teda umím jako tu siluetu spojit i s tím. Čeho jste se báli? Jo, takhle. Jo, to, když se na to tak dívám, to je skoro, kdyby to byl Karel. No, ale ten by to řekl jinak, že jo? No, jasně. Já jsem... Karel nepřijde. Nepřijde? Karel letí dneska pryč, jako by někam... Kvůli tomu? Jo, myslím, že jo. Sice nesnáší letadla, ale radši... On vždycky měl, jako promakaný výmluvy. Skoro tak promakne jako Karel z Movie Zone, jenom jsem si uvědomil, že to je jako Karlové velmi jako zásadní. Napadá vás ještě nějaký takový, jako, nevím, jestli jsem vám říkal mem, ale prostě taková nějaký součást toho mýtu Fight Clubovského, který... Mýtu? No, mě by jako, zajímalo, jestli jste jako někdy odcházeli z Fight Clubu jako nasraný. Potom, jo, co jste, určitě, no? Jo, určitě. Mnohokrát. No, se porvali. Kdy? Spíš obrátce, ne, kdy jsme odcházeli z Fight Clubu v pohodě. Ne, taky mnohokrát, ale jako tak občas se párkrát, stali, jo, no. Občas se stali nějaký jako... Ne, že bych byl nasranej, ale jako mrzelo mě, co se tam dělo a co jsme si tam povídali s některými jako obsahově, lidmi. Jakoby, ale jako já jsem myslel jako naštvaný kvůli té debatě. Já si jako pamatuju pár, debatě, jo, no. Já si pamatuju pár debat, jako kdy, která pokračovala ještě po tom, co to skončilo, tak a ještě bylo na spousta, cigáru jo. A takhle. A myslím, že byla kolikrát lepší, než ta, co jsme předvedli jakoby, na ten záznam. Jako. Byla, no. Většinou to bylo s Danem, já to mám teda spojení s Danem. Jako. Tak to jako podivu ne. Jo, to jsem myslel. To já jako podivu ne. Já spíš, mě jste většinou naštval někdo z vás, jako, no. Že, protože... Jo, tak hádek kolem kolo bylo spousta. Já se přiznám, že mě docela jako mrzí, že vlastně ten podcast jako se musí dělat, nebo je to pořad, že jo, má nějaký den a čas a lidi tam musí tak jako plus minus nějak přijít a najednou se přepnout a začít být jako aspoň trošku zajímavý, nebo říkat něco zajímavého, ale já často zažívám v redakci jako úplně úžasný debaty, kde mi fakt líto, že tam není zapnutý aspoň třeba nějaký audio záznam. A úplně to by šlo zařídit, ne? Ne, to ne. Bys nemusel pak dělat podcast. Taky si se střídal. To je úplně nejlepší nápad. No way. Počkej, Farde, pro koho to děláš? Ani omylem. No, asi jsme se o tom bavili nedávno, že to bylo vlastně v jedné prastaré redakci Levelu. Jako webka. To byl rok jako 95-6, tak tam byla webová kamera jako v té době, že všichni byli na modemu jako při nejlepším, že? Takže byla to spíš taková slideshow, černobílá, ale jako bylo to tam pověšené. Jako, ty jsi tam asi nechodil, ne? Já jsem v redakci Levelu nebyl nikdy. No tak dobře, ale tak seděl si s klukama, ale myslím, že tohle jo. Bylo ještě z Václaváku. Že to bylo taky jako no, tak Five Nights at Freddy's s Drakenem. No, tak Draken tam byl a Sharon. A... Ne, mě, co jsem to chtěl říct? Já jsem chtěl říct něco úplně jiného, ještě s tou webkou u nás v redakci, něco.
Jo, že by bylo, ne, jako ne, že by to bylo furt, že by to běželo, protože samozřejmě 90% času tam prostě sedíme a mlčíme, že jo, nejsme jako nějak, ani neděláme zajímavý, jako třeba gesta, nebo... A automaticky by se zaplo, jakmile by začal zajímavý rozhovor. Buď nějaký algoritmus bychom potřebovali, aby jako to rozpoznal, ale nebo spíš prostě něco jako, já nevím, Shadowplay, nebo takhle, že jako z posledních 5 minut prostě, jo, teď byl dobrý gameplay, teď byla dobrá diskuze, že by se nám to jako uložilo vždycky. Tak řekneme Macurovi, tam to naprogramuje. To by mohl, ne. No neumí programovat. Ty vole, tak wow. A kde je Lukáš vlastně, jak to, že tu není? Já nevím, ty bláho, říkal, že se to zkusí zařídit. Aby teď mě vyskočí z toho dortu, ale... jsem počkal. Já se obávám, že to přehnal na GDSku a teďka má zaracha, takže. No a tak jako jen po očku mrknu na ty hodinky, kolik jsme začali, v půla to bylo, teď je čtvrt, aby jsme se stihli tak jako prostřídat, tak mě tak spíš vy na mě gestikulujte, jestli máme ještě tady týde sestavy vytáhnout jako nějaký, tasit nějaký téma, nebo jestli třeba máme, jak to budete dělat s dotazama dneska třeba? No dotazy no. Můžou být asi klidně průběžně, ne? Klidně jako hned, že třeba jako na tu první sestavu, no, že by no, teďka... No, jasně, protože my se tady máme v plánu se střídat. Taky půjde pryč, jo? No, my tady teda budeme potom, že jo, samozřejmě, jako... k dispozici na vožrání, ale ale můžeme... Tak jako do půlnoci tady, mezi jednou, druhou hodinou raní na Malostranském náměstí, pak tak... Ale nějakou... neslibuj, ty jdeš za chvilku. No já musím vypadnout, a já se ještě vrátím, ale pozor. Já se vrátím a budu se mnější než dřív. Ne, tak asi jestli někdo má náhodou teď třeba dotaz... A nemáme nějaký... na to tady ten mikrofon? Tak vlastně no, ano, máme tady... Adame, hej, a to, jo, počkej, já se to musím tady udělat takový to. Když tak roznej ten mikrofon, kdyby někdo se chtěl zeptat. Ale on asi není zapnutý. No, teď byl, teď si ho vypnu. No. Ne, já jsem ho... Ne, jo, vypnu. Takže jo, vybitej. Hej, super. Jo. Tak Adam Homola, ahoj. Náš oblíbený, tak když tak se mu přihlaste, aby vás asi třeba viděli, kdybyste se chtěli něco zeptat. A jestli ne, tak můžeme nechat prostě 5 minut trapný ticho. Tak se jako pět. Divně jako koukat po světě. Vidíš někoho? Vidíš. Ahoj. Já jsem se chtěl jenom přeptat, jestli vaše manželky, partnerky, dívky, slečny, milenky vás taky poslouchají a zda to nějak komentujou. To je super otázka. No začni, seš první. No ne, mě... Já vím, že prostě párkrát moje manželka pouštěla to jako dětem. Jakože prostě, že jí to připadalo jako hrozně vtipný. Jako tvým dětem? Nebo jakým cizím? Ona teda jako učí, ona učí mateřský školce, možná, že by mohla i cizím dětem, ale pouštěla to jako by mým dětem. A když se nebudeš srandu, učit, měli hroznou srandu z toho, že jako... Táta mluví, táta televizi, ale není tady. Něco, jakoby říká, samozřejmě nikdo nevnímal, co říkám, že jo. Ale tak to je, no, to je normální víceméně u nás doma, takže... ale jinak si myslím, že to Nadia neposlouchala asi nikdy, jako rozhodně nedala nikdy celý díl, jako... A já vím, že někteří z vás mají jako rodinný příslušníky, kteří to poslouchají. A já vím, že když jsem třeba vysvětloval jako našim, proč dneska budu přespávat v Praze a jako nepřijedu domů, tak protože něco potřebovali, tak jsem říkal jako no, my točíme takový, jo, a oni jako co? A prostě říkám, no, jako takový pořád, prostě každý týden, jako vždycky tady máme 3. díl. Jako ty, co to jako děláš ty práci prostě, víš co, jako vůbec jako nechápali, takže ty vůbec jako nevědí, že něco takového existuje samozřejmě. Tak to moje rodiče, jenom seznam. Respektive moje maminka, tam je to přesně naopak, moje maminka je velký fanoušek Fight Clubu, dlouholetej a hlavně teda Petra a strašně těžce nesla, když se Petr nechal ostříhat, obecně jako těžce nese, když taky je do podcastu někdo má dlouhý vlasy, má je třeba v cuvíku, tak ona úplně trpí. Dneska mi telefonovala, jako jestli to budeme streamovat, já jsem říkal, že ne, tak jako... Taky mě za to sprdla a posledně mi řekla, že jsem zhubnul, tyjo. Ale to ona říká všem. Ale jako vyčítavě, že jo? No, samozřejmě. Taky vím, že no? Alešův táta, ale ten čte jenom level asi, že jo? Jo, tak ten čte jenom level, ale Alešův táta a taky jako docela dost, si myslím. Raz, dva. A Adame, chceš něco? Já jsem zkoušel, jestli to funguje a funguje. No, moje žena, ta to určitě nikdy neslyšela, to jsem si jistý. Moje žena je něco jako tvoji rodiče. A ono to je ještě horší, já mám pocit, jako, že ani, jako, teda já jsem jako, že jo, ve výslužbě, jako už podcasty dávno nedělám, ale ať už tehdy nebo teď, tak já si myslím, že ona jako pořádně ani neví, co já vůbec dělám jako celou dobu. Jako. Já občas se vykládám doma, ale mám pocit, jako, že
to hned zapomíná. A tak vidí, co děti hrajou a ví, že to je díky tobě, ne? Možná, nevím. No, ale každopádně, ano, ten dotaz byl ještě na děti a ty už, to, u nich už tady byla řeč, ty byly tehdy příliš malý a teď jsem ve výslužbě. Že? A je že dobře, nemají tu možnost. Dobře, ne, nemají tu možnost, ale nicméně... Oni si najdou záznamy, Farid. Nicméně jednou jsem teda byl pozvaný do České televize s tebou, což byl nějaký pořad, který se jmenoval Millennium. A probíralo se tam už nevím co, ale týkalo se počítačových her. A je to takový celý trapný. Yeah. Že jo, prostě každýho dřív nebo později napadne zadat do Google prostě jméno a hledat, že jo. Jako tatínka třeba. A tenhle to video na ně vypadlo, jako prostě z archivu ČT. A mám pocit, že jako byl jako za poslední rok jako nejzábavnější jako pětiminutovka u nás doma, protože jako nemohli uvěřit tomu, jak je to celý trapný. Jako Faride v tomhle tom jako jenom čekej, až najde nějaký level TV, že jo? To jako tě čeká ještě. No, ale já jsem tam jako zase tak moc nefiguroval, no, že jsem byl línej se to účastnit. No, jo. Jako jo, myslím, že ještě teda vyhledali jedno level TV, kde jsem stál u paternosteru a mířil jsem mikrofon. Ale ta první, ne? To se někde našlo. No. Kdo náhodou nevíte, tak děláš to ty, Martine, že jo? Že tak jako nepravidelně... Nepravidelně se objevují starý level TV na našem YouTubeovém kanálu. A nevím, jestli jsem to vlastně chtěl říct. Nechtěl, ale myslím, že by to někoho z vás mohlo zajímat. Pokud jste to nezaregistrovali. Tak teď vím, proč to našli. No, zkuši, ty seš, a to nás vyrypoval někdo, nevím, jestli tady třeba nesedí ten člověk, ale někdo jako z fanoušků nebo diváků, čtenářů. Ten legendární díl, kde ty uvádíš kulturní pořad Ars Dramatica, který pak následuje... To si post, jako. Další věc, kterou se... To si nepouteš, tak to buď rád, no, protože... To je vysoký umění. Nenech se nalákat. Je to past. A ty, Petře, teda? Hele, já mám problém vůbec lidem okolo sebe vysvětlit, co to znamená dělat? Web a časopis. Takhle. Babice jsem nakecal, že dělám jako seriózního novináře. Protože noviny ví, co jsou to noviny a čte to, tak to, jako dál už to nechci rozvádět. Takže si říkáš, že nový Jindřich Šídlo, ty vole, jako děláš v Praze. Naštěstí ne, to ona takhle neřeší. Ona jako neřeší jména, ale jenom jako, aby si představila, co to znamená jako živit se tím, že píšeš něco. A Máti asi jako jo a jinak ne, doufám, že mě nikdo neslyšel jako z příbuzných. A myslím, že nikdy neslyšel, poprvé řečeno. Ani jako... Jo, mě vlastně viděli, protože právě sleduju jenom Seznam, tak mě viděli v Games TV, jak zapalujem ten vánoční stromeček vlastně. A to se vlastně točilo v domašině mojí rodný jako vsi. Pomáhal tvůj bratr? Pomáhal můj bratr, protože nám to nešlo zapálit a bylo to, myslím, že to bylo docela dobrý díl. To viděli to bylo, i naši, to fakt dobrý díl, aby skočilo jim to, jako, aniž bych jim to říkal, že na tom Seznamu, tak jako čuměli. Jako, tak to byl můj okamžik slávy. Jako. V televizi mě viděli taky, že? Akorát mě vždycky sprdli, jako, že proč si nedal vidět dopředu. Říkám, já nechci, abyste mě viděli v televizi, když se mě na něco ptá Daniela Drtinová, tak nechci, aby to nikdo viděl. Plus ještě ty máš samozřejmě zářez sama doma, což ne každý tady no, říká. To je ultimátka, ty jo. Je to taky dohledatelný na YouTube. A na to bych... I se speciální sdělkou, že na to bych se fakt podíval, protože to stojí za to. Tyhle jste svině hrozný. Tak já nevím, jestli ještě někdo má nějaký dotaz, že by za ním Adam vyrazil. Já tady přes ty světla moc na vás nevidím, takže to musíte tak někdo jako světelkovat. Nebo světelkovat? Nebo spíš Adam svým ostřížím zrakem, který má vytrénovaný na hraní Overwatch. S Overwatchem vidím všechno, to, takže... Ale vypadá to, že je tady tak jako docela klid, což je docela vítaný, takže já bych asi to nezdržoval. V pohodě, já si udělám fotečku a pak už to nebudu zdržovat. Jo, dobře. Tak se tvařte nějak... Dobrý. Mě bavit? Selfiečko, jo? Ne. Selfiečko, ne. Je mi přes 30, já už si nedělám selfiečka. No, ale jsi zase jako jedinej vidět, že jo? Jako na té fotce bys byl. Já mám dobrou aplikaci. Uděláme to zcela na sílu, prasácky se prostě prostřídáme. Já vám ještě, to jsem myslím na začátku neřekl, že jsem děkoval legendárním kinu a hlavně jsem nepoděkoval vám, že jste přijeli a vážili cestu nebo přišli. To je od vás moc milý. A teď si užijte si další směnu.
to světlo fakt. Nazdar. My jsme se vyměnili teda, my jsme omládli teď takovou jako sestavu, jsme udělali mladší. Takže kdybyste náhodou nevěděli, kdo se tady právě objevil, tak je to Honza Olejník. Čau. Je to Adam Homola. Čau. Je to Aleš Smutný samozřejmě. A tak. Pavel Dobrovský. Děkuji. Ale Pavle, ty vypadáš, jak kdyby si utekl z nějakého českého RPGčka. Já se připravuju na svoji odkládanou roli v Kingdom Come, jakože konečně to přijde a že to půjde. Ale to si hezky jako nadhodil, protože, Adame, mohl by si rozebrat jednu věc, která mě hrozně zaujala. Ano. Že se nemůžeš napsat svoje jméno do F1? No, jak to bylo celá ta historka? Já už ani nevím, člověče. Já jsem hrál, myslím, zrovna Titanfall a jak je to hrozně intenzivní střílečka, tak jsem se chtěl uklidnit v něčem, co není zrovna jako civilizace, která by mi zabrala celý týden, víkend a tak dále. Tak jsem si nastavoval tu F1, že jo, 2016, spustil jsem nějakou prostě kariéru, napsal jsem tam, nebo jako vytvářel jsem si toho řidiče v té kariéře a chtěl to po mně jako jméno, příjmení, národnost a tak dále. Tak jsem si napsal prostě Adam, OK, napíšu Homola a teďka prostě error, ne? Jakože prostě vaše jméno může někoho urazit a to je po... Fakt, opravdu, jako, zkuste si to napsat do jedniček. A to je vůbec poprvé, co mi to nějaká hra napsala. A ty si říkal, co? A pak vidím jako homo, říkám, aha. Tak kdyby jsi prostě jako, tak jsem tam potom napsal Jim Raynor a šlo to. A to už to šlo? Jo, to prošlo. Takže ti přišel copyright claim, jako za ne, to vůbec ne. Od Blizzardu nic nepřišlo, bohužel. Takže ty nemůžeš cestovat vlastně. Jak to? Zatím. No, protože tvoje jméno je Offensive. Jako. Offensive. To mi neřekl, když jsem letěl na E3, tak jako se mě podíval jsem na tu občanku, nebo na ten pas teda, jako prošel jsem. Tak třeba si zase řekli, ne, tak toho nemůžeme diskriminovat s tímhle jménem. Ale jako teď už možná neprojdu, že? Takže jako, uvidíme. Tak vypadá. Každopádně bylo to takové nepříjemné překvapení, jako, tak jsem se na to vykašlal, pak jsem si říkal, že si zahraju Call of Duty, což zrovna, ale Lukáš hrál na redakčním Steamu něco, tak mi to nešlo. Tak jsem pak chtěl hrát ještě něco, to taky nešlo, tak jsem za to vykašlal a zahrál jsem si Heroes of the Storm. Prostě pro změnu. Taková série failů to byla. A dovedla tě zpátky jako ke své zpátky jako... k Blizzardu, to stejně tam to skončí vždycky. No tak vedeme to teda zpátky tady k Fight Clubu. Já nevím, moc to říkali kluci, protože jsem tamhle byl opodál a pil jsem zázvorový čaj, který teda piju neustále. Fakt. Dobrou chuť. Děkuji. A Honzo, ty jsi jako člověkem, který se nám v tom Fight Clubu zase neobjevuje až tak často a lidé pořád křičejí a volají, ať Olejník přijde. Ale ještě teda říkají, aby přišel tvůj kamarád Karel Drda. No. Přijde? Takhle, sliboval a no. Jak to s Karelem bývá, tak nepřišel. Možná, jestli tady někde Karle? Je, tak... Takže ne. Není tam. Takže už je pravděpodobně v letadle do Záhřebu. Fajný. On když slyšel, že by měl jako vystupovat před lidma, tak si řekl, hele, tak Záhřeb je lepší. A to možná můžeme říct, že prostě Karel strašně nesnáší letání. Nenávidí. Úplně, on se bojí. Má z toho hroznou fobii. A ty jsi s ním letěl, že jo, někam. Já jsem s ním letěl do Kolína nad Rýnem. A seděli jsme, já jsem seděl, vedle mě seděl David Rineš a tři řady od nás prostě seděl právě jako Karel. A teď jsme se s Davidem otočili takhle a Karel úplně prostě bílo-zelený, že úplně, tak jsme si dělali s Davidem no, tak svině já, srandu, že jo. Naštěstí do Kolína ten let je poměrně rychlej, trvá asi hodinku, takže jsem jenom hodinku musel vydržet to, že mi furt někdo klepal na rameno a říkal, hele, to křídlo se nějak hejbe, to by nemělo být. Takže byl to krátký, ale intenzivní let. Do toho Polska taky. No, od určitý doby Karel preferuje jenom jízdu autem, že jo? Se všemi svými kamarády, když může. Což teda nechápu, proč si koupil Rapida, ale budíš. Aha, to je novinka teda, ale já vím, že potom jako v posledních letech, když se jezdilo na Gamescom, tak lidi už celkem odmítali jezdit s Karlem autem. Mm-hmm. A preferovali i ty drahý letenky na poslední chvíli. No. My jsme, Aleši, my si tady tak povídáme. My si povídáme. Co by si řekl ty třeba svým fanouškům, který tady sedí? Ahoj. Ne, já jsem si hodně vzpomněl na to, proč nechodíš, pořád nám jako zazlíváš, jak jsme tě tehdy nechali stát dole u těch dveří. Já vám to nezazlívám, já na vás prostě jenom kašu. Ono už to jinak nejde, že jo? Vždycky, když je Fight Club, tak přijdeš a stojíš před dveřma. No. A my mu říkáme, pojď dovnitř, Honzo, tak jako pojď, jako dobrý, a ne, že už ne. A, ne. A on nejde. On je ufucnutý a prostě nejde. To je jako ten lev v té kleci, že jo? Který pořád chodí takhle podél těch mříží a pak, když ho dají do větší klece, tak on pořád chodí v tom původním perimetru. On zase naučil stát před dveřma. Ale zmiňovali jste někdy, jak tohle to vlastně vzniklo? Jako, jaký byli... tam nechali stát. Ne, jaký byli ty ses nedozvonil, že jo, myslím. Já jsem se nedozvonil, nedoboukal.
a ty jsi vždycky takticky odkládal mobil někam. Ne, já si hlavně pamatuju, že mu furt zvonil mobil a říkám, ty ve, kdo ti furt volá, hoď ten mobil někam do prdele. To je dobrý, to jako nikdo není, že jo, akurát. Tě teď ho otravuje jako při Fight Clubu. Říká, volej, nikdo chce, sakra, ty víš, že natáčíme. Bez něj, to jsem věděl, no. Ale v podstatě tohle to je, my se k tomu vracíme v obloukem, jako takovýhle chování k tobě. Ve mně vypěstoval Karel Drda. Protože ten mě naučil, že když se, jako, když mě někdo volá, takže se na to kašle. Že se to nechává hrozně dlouho vyzvánět, že se to nebere, že se ten člověk dusí, že se nechává snažit se. A pak třeba jako po 10. pokusu mu to zvedneš a řekneš mu, jako odvykláváš mu svůj život a řekneš pak čau, já zase jako musím běžet někam. Případně uvidíme se na obědě, kam nikdy nedorazíš. Jo, takže jo. To je jako za všechno může tvůj tak kamarád Karol. Já mu jdu poděkovat. Teda. Mohli by se mu zavolat, že? Jako, aby byl aspoň trošku... Live vstup z toho letadla. Slyšel jsi to, Karle, v září byl nějaký útok. Já mu slyšíš v tom mobilu jako, pane, nechte pilota na pokoji, pane, nepilotujte to, vypadněte z té kabiny, já nemůžu, nevejdu se do dveří. No dobře, tak to možná jako bylo moc trochu. Pamatujete si, kdy jste vstoupili do Fight Clubu? Vy jste jako na první Fight Club, který jste provozovali? Já si to pamatuju, no. Já jsem se úplně zděsil, protože to byl Fight Club, kdy jsem se asi tak půl hodiny předtím, myslím, nechci kecat, už jsem moc nepamatuju, dozvěděl, že to bude Fight Club, kde budu rovnou s Danem Vávrou. A jsem si říkal, ty vole. Jako, a jako doteď si pamatuju, že to byla úplně super debata ještě před natáčením o Maxi Payne 3, který zrovna nějak vycházel. A Dan to strašně hejtoval samozřejmě. A mě se to hrozně líbilo, ta hra. No právě, mě se ta hra hrozně líbila, protože Max Payne 3 je fakt jako docela dobrý, jo. A tak to, ale jak si to už moc nepamatuju. Změnil jsi názor. Na co, na Maxe? Nebo na Dana? No, na Maxe. Ne, Max Payne je dobrá hra, trojka. Já si tohle to nějak slabě vybavuju taky, že ty ses tehdy jako byl ochoten s Vávrou pohádat nebo argumentovat. Tyjo, to už si nepamatuju. Což my jsme jako nikdy neměli tu odvahu tehdy. Jsi nevěděl, já jsem nevěděl, do čeho jdu, a pak jsem to zjistil a... Bojoval si za svého Maxe. Jo, no jasně, Max je dobrý, jako... Já ti to neberu. A Dan tomu vyčítal takové ty věci, které, takové ty zbytečné z mého pohledu, které vyčítal třeba Skyrim, že, což taky z mého pohledu jsou třeba zbytečné. A tak, v těch jako, favelách tak nebyly záchody, jako? Prosím? V těch favelách nebyly záchody? Tyjo, záchody tomu nevyčítal, ale nějakou diskotéku tomu vyčítal. Ve jako, tam záchody? Tak to by tam jsou všude. A tak mohli by tam mít záchod ve favele, ne? A nebo já nevím, prostě nesympatický hlavní hrdina, tyjo, plešatej s plnovou sem. I see what you did there. Ještě tu havajskou košili, že jo? No, krásný. Hele, Aleši, ty si pamatuješ na svůj první. Hele, já si to nepamatuju. Já si jenom vždycky pamatuju, že jsem remcel na změny v tom podcastu, jako, budem to vysílat na videu. Ne, to je blbý, to nedělejte. A budem to vysílat živě. Proč byste to vysílali živě? Tak já jsem takový ten zpátečník. Ale fakt si nespomenu, když jsem... Na to jsme si ještě pořád neodpověděli na tu otázku, proč to vysíláme živě, že jo? Prostě děláme, asi se rádi ničíme a zostuzujeme v přímém přenosu. A tohle to je vlastně nejvíc přímý přenos. Aha, my nemáme přímý přenos vlastně. Tohle to je nejvíc přímý přenos, ale i tak, jako jak může být, když se tady díváme do těch světel a pod nima jsou schovaný ty lidi. Právě, je to mnohem děsivější než ta kamera hlavně. Jako. No je, no, je to děsivé, protože skoro nic nevidíš, protože to světlo tě fakt strašně oslepuje. Jako. No proto vždycky ty herci a zpěváci na tom pódiu jako můžou se úplně urvat z řetězu, že jo? Protože nevidí ty lidi, kteří... Říkají, tady nikdo není. Jako. Přesně, jako ve skutečnosti tady sedíme jenom my čtyři, tak jako příjemně. Jo? Hele, ty si pamatuješ na svůj první podcast. No, pochopitelně, protože to bylo s Karelem. A to byl jeden z takových těch legendárních, kde on potřeboval celému světu ukázat, že tady má žlábek. Oh, počkej, až tam jsi byl na první podcast? To si pamatuju. No, jo. Tady a žlábek přišel pozdě v jeho podcastu. Tam možná bylo více žlábků, ne? No, více pokusů o žlábek. Já už jsem to vytěsnil, vzpomněti. Já nevím, jestli ta, jako, ta drž myšlenku, jo. Já to moc neumím, tu myšlenku držet, takže jako, to drž žlábek. Říct. Drž žlábek. A jenom taková jako krásná historka, nevím, jestli jsme ji už někde říkali ještě předtím, když byl pod Burdou, tak bylo horko v létě a my jsme byli v takovém starém baráku, kde byla studená podlaha, vlastně to byla kamenná podlaha, jediný studený místo, který existovalo, Karel tam tehdy pracoval. A jak bylo to horko, tak jediný způsob, jak se mohl Karel chladit, bylo, že si stáhl triko a takhle hodil placáka na tu studenou podlahu a pak tam ležel. A nehejbal se. Jenom občas teda kolem někdo prošel a něco mu řekl, jako co tady děláš třeba. A on udělal... Takže to bylo hrozný.
tohle to tam zažít z pohledu člověka, který třeba šel vyřídit nějaký obchodní jednání do burdy. Tak jako najednou, těsně za těma výtahama a mezi těma kanclama, ležel polonahej velký člověk na kachlích a dělal... No, tam se viděli žlábky teda všech. No, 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 to mimochodem mi říkal známý, který pod Karelem dělal jako grafik. Teda jako obrazně řečeno, ne. Dřel jako kůň. Měl to těžké, chudák. Jako. Tak šel první den do práce a prostě kolega ho tam uváděl a tam byla ta dlouhá temná chodba s tou studenou dlažbou a v dálce prostě ležel ten vorvan jenom ve slipech. A ten kolega říká, a to je tvůj novej šéf. Já myslím, že jako na účet Karla bychom si mohli dělat legraci. To má za trest, že se nedostavilo. No to je pravda, no. Tak. Doufám, že v tom Záhřebu se na tom podívá, jako. Pošleme to těm jeho kamarádům v Záhřebu. Mm-hmm. A bude. Tak. Dobře, tak jsme asi udělali humor, protože lidi se zasmáli. A možná by se mohli dát prostor dotazům, jestli nějaký, jako budou, jako ptejte se na něco, že jo? Jako my jsme tady od toho, aby jsme odpovídali. Kdo nám dělá Mike Guy? Já nevím, jak to vám hodíme. Mike Guy. A máme co hodit. Honza Vrobel. Jo. Okay. On se tady pak posadí. Děkujeme, Honziku. A zeptej se... Doma, jo, vlastně, no, právě. Že? Já jsem to mutnul, musíš to... to tam já myslím, že máš s mým krákama hodně zkušeností. A mohli to říct okay. Rytmicky? Ne. Zarepuj nám to. Takže kdo máte nějaký dotaz na tady na pány Olejníka, Humolu a tak dále, tak... A tak dále. Kdo se nepoznal, on je ostříhán samozřejmě. Kdo jste poznali, tak Aleš Smutný je ostříhán. Ale to už delší dobu. Tak já jsem tady dlouho. Hele, počkejte, proč jste všichni ostříhaný plus minus stejně? Já jsem Poláček to má na hlavě taky podobný. A Grigar taky. Já nevím. Stříhali jsme se jako nezávisle na sobě. Tak to doufám teda, jako, že ne navzájem. Na to existuje úzus, že se vrací 20. století jeho začátek, jo, tak tomu takže odpovídáme i módou. Tak, bez bude zase v modě Svenka. Melody Band. Což vlastně je Parov Stellar a tak dále. No. Akorát je to něco elektroničtější. Takže kdo máte nějaký dotaz? Hele. Super. Já nemám dotaz. Ne? Já jsem jenom chtěl říct, že to, že když začal Fight Club, nebo podcast, který jsem zaznamenal na Gamesech, a to už jsem je čet spoustu let, tak jsem si říkal, co to je za totální pitomost, jako kdo se může dívat prostě hodinu na, já nevím, jestli jste tam byli od začátku čtyři lidi, jako jak spolu hodinu kecají o naprostých kravinách. Bereme to jako kompliment. Ale zatím nás neurazil. To není celý, to není celý. Že se to změnilo. A pak jsem samozřejmě to jednou zkusil poslouchat a teď čekám každý týden, až se Fight Club objeví. Začal jsem se dívat i přímo online, když to je možný. A vlastně díky tomu jsem objevil krásu podcastu, nejenom teda vašeho, ale váš je dobrý a hlavně se mi líbí... To si jako, váš je dobrý nejlepší. Hlavně se mi líbí, že se to dá jenom poslouchat, jo? Protože třeba do auta, že jste to nepředělali na videa, na který je nutný se dívat, protože to mi přijde, že když člověk chodí do práce, tak není možný se prostě na to video dívat hodinu, se soustředit na to, takže... Já jsem chtěl na takhle poděkovat. Děkujeme. Dobrý. Děkujeme. I když za začátku jsem si myslel, to je blbý. Díky moc. Já jenom teda jako třeba takhle dodavu, kolik z vás to poslouchá třeba jako audio jenom? Kolik z vás se dívá na video? Je tady někdo? To jsou ty samý lidi, to si to... To je tak půl na půl, ty jo. Takže vám to jako běží v pozadí třeba z YouTube a... Výborně, rádi jako jsme posloužili. No, tak klidně hoďte další dotaz, jestli tam nějaký je. Je, hele, je. Já vás zdravím. Ke mně se z tajných zdrojů doneslo, že by snad měl existovat nějaký pilotní díl nového pořadu, který by měl být duchovním nástupcem na OTV. Aha. A potom snad, že by měla existovat nějaká muzikálová epizoda Level TV, která se snad připravovala. Takže existuje něco z toho a máte to sebou? Co s
Děkuji. A nebo živé vystoupení. Ne, tak já jako nejdřív ten muzikál, to jako opravdu proběhlo, dokonce vznikl třídílný, myslím, že je dokonce třídílný scénář, jehož obsah si moc nepamatuju. Každopádně byla tam spousta písniček, takových jako zásadních s velmi propracovaným designem hudebním. Já si fakt na tom moc nepamatuju. A měl tam hrát, tehdy tam měla hrát redakce časopisu Maxim. Částečně, teda polovičně. Taková ta stará, taková ta dobrá. A hudbu měl dělat Lukáš. A dokonce jsme se dostali tak daleko, že jsme asi dvě písničky naspívali. To jsme zjistili, že polovina redakce Maxim jsou naprostý jako zpěvácký polena, jo, že to nejde. Že to neprovalíme. No a potom to nějak usnulo na Vavřínech. Level TV skončila nikdy na Vavřínech. To usnulo v tom hrobě. A Level TV se nikdy nějak jako neresuscitovala. Ale pořád si tak říkáme, že jednou to uděláme. A co se týče toho druhého, tak ano, my jsme měli nápad před 5 lety přibližně, že uděláme Level TV na Games, že to bude vycházet na Games, a že to bude pravidelný a sejdou se tam všichni staří dobří holuby, že napíše to Jirka Pavlovský, odmoderuje to Lukáš, nastříhám to já, nebo se o to nějak produkčně postarám já. Budou tam jako všichni, že jo, ty starý jako skvělí neherci, který toho tolik dělali v Level TV. Dokonce došlo k natočení pilotního dílu. A já, protože jsem tak trošku anticipoval tady tenhle ten dotaz, tak jsem si připravil takový 3-minutový sestřih z toho, jak to vypadalo. Je to pracovní verze, jo, takže berte to jako pracovní verzi, ale musím se vypnout z mikrofonu a pustit to tamhle. Mm-hmm. To v pohodě. Po nedávném masakru v Norsku se ukázalo, že vrah Anders Breivik hrál počítačové hry. Takže nás vlastně ani nepřekvapilo, když se okamžitě začaly vyvozovat souvislosti mezi hrami a násilím. Například Blesk k tomu poznamenal, že muž s krajně pravicovými názory se věnoval lovu a střelbě. Jako součást výcviku přitom použil i vojenskou videohru Call of Duty. Sám se přitom vydával za hráče online počítačové hry World of Warcraft, což mu posloužilo jako zástěrka při jeho cestách. Andrea Fantová ze serveru iHned dodává, že norský zabiják Anders Breivik hrál pravidelně akční počítačovou hru Call of Duty Modern Warfare 2. Hráč ní má možnost zmasakrovat desítky civilistů na moskevském letišti. No a sám Breivik si do deníčku poznamenal, několik předchozích týdnů jsem strávil hraním Dragon Age 2 a dalších nových her. Fantastické. Ano, my jsme si raději pozvali do studia experta na tuto problematiku, našeho stálého korespondenta Martina Bacha. Martine, co si myslíš o tom obecném trendu, kdy se vlastně tvrdí, že mezi hrami a násilím existuje jasná spojitost? Souhlasím. Ta spojitost mezi hrami a násilím byla dávno prokázána. Počkej, takže ty tvrdíš, že lidé, kteří hrají hry, tak jsou nějak agresivnější nebo nebezpečnější? Ano. No a počkej, existuje třeba nějaká studie, podle které by se tohle prokázalo? Ne. Takže ty chceš prostě říct jen tak sakum prásk, že videohry zvyšují zločinnost. Ale já jsem nemluvil jenom o videohrách. Samozřejmě i u nich můžeme tyto vlivy pozorovat, ale je to jenom špička ledovce. Ta problematika jde mnohem dál. Jako třeba kam? Lukáši, pojď se na to podívat se mnou. Třeba známý Charlie Manson byl velký příznivec dámy. Kennedyho vrah Lee Harvey Oswald zase holdoval kanastě, stejně jako vrah Johna Lennona, Mark David Chapman. A můžeme jít ještě dál. Adolf Hitler zbožňoval Texaso. A to ani nemluvím o Napoleonovi a kloboučku Hop, nebo Stalinovi a ruské ruletě. Ta souvislost mezi hrami a násilím musí být prostě každému jasná. No počkej Martine, z toho přece nemůžeš nic konkrétního vyvozovat, vždyť takovéhle hry hrál někdy ve svém životě každý. No právě. Pokud chceme vymítit zločinnost v našich městech, musíme hry zkrátka zakázat. Já osobně jsem navrhl naší vládě, aby zařadila kostky mezi nelegální substance a aby zakázala vše, v čem se vyskytují figurky. Navrhuji dokonce, aby se zakázaly procházky během přehánek. A to jako proč, aby lidé nezmokli? Aby je to nesvádělo hrát prší. Aha, Martine, děkuji ti za tvůj krásný příspěvek. Tak to je pro dnešek vše. Rozloučíme se s vámi krátkým spojením s naším reportérem v terénu, který pro vás recenzuje nový ročník Deer Hunter. Tady asi nic nežije. Realistická grafika, ale srnku nevidíš.
Hele, divoča! Ne, chroust. Tady prostě všechno chcíplo. Jdu domů. Tadle věc má 10 minut a je to fakt strašný. Je to, tohle to je jediné, co kdy uvidíte. Nikdy jako z toho neuvidíte víc. Tohle se dá nejvíc přežít. A když už jsme tady u toho, vy byste si v něčem takovém zahráli? Cože? V tomhle, jo? No, v takovémhle typu pořadu. Televizní zábavy. To je otázka na tělo příliš velká. Jako... Já nevím, ježišmarja, předběžně ti řeknu ne. Dobře. Přemýšlíš, jako jak odmítnout ten nejraz. Přes Pavla, když seš to ty, tak ne. No, sakra. To zase uděláme s tím drdou, no, ale ty taky ne. Ne, já jsem se úspěšně vyhýbal i Level TV. No, ale teď sedíš tady, tady je spousta lidí, upírají na tebe své oči. A přijde to jako Level TV? V podstatě jo. Okay. Dobrá, já myslím, aby jsme to tady nějak zvlášť neprotahovali, že odpískáme druhé kolo. Fight Clubu. Nikdo nezvítězil, všichni jsme zvítězili. Je to remíza. Je to remíza. A pozveme třetí kolo Fight Clubu. Prosím tě. Jo, dobrý, jo. Mluv. Já než se začne, tak bych chtěl... Jsem byl obviněn, že jsem ukradl na minulým gameplay tričko, tak před svědkama bych ho chtěl vrátit a už o tom nechci slyšet. A je úžasný, že čestní lidi ještě existují, když jako to trvalo dlouho, dlouho. Díky, Radku, díky. Takže ještě jednou, Miloš Bohoněk, Michal Rybka, hodně jste si o ní říkali, Honza Vrobel a Radek Friedrich. Pánové, vy tady sedíte na poslední kolo teda toho Fight Clubu. A v podstatě můžete třeba shrnout svoje zkušenosti s Fight Clubem, s YouTube scénou jako takovou, jestli vás to baví, jestli to vidíte. Ono to spolu souvisí, Fight Club a YouTube. Scéna. No tak Fight Club v podstatě definoval YouTube scénu, že jo? Vlastně jo, takže všichni ti různí... Nebejt Level TV, tak by nebyl založený YouTube, jako jo. Takže Fety Pilova, tak to jsou jako duchovní successory teda Fight Clubu. Díky, Honzo, díky. Jo? Já se jenom ptám, jestli to takto je. Je to nerozebírej to. Ale jak třeba, Michale, ty jako máš hodně zkušeností s videem a s natáčením pro YouTube, jak to vnímáš ze svý pozice? Já teda musím říct, že během těch let máte čím dál tím šitovější mikrofony. To jsou pořád ty samý. Generace od generace. To jsou furt ty samý? No proto jsou šitovější a šitovější. Dobře. Z toho slíznem nějakou plíseň určitě. Jaký máš ty jako je ta pohled na tu YouTubeovou scénu? Vnímáš to nějak? YouTubeovou scénu sleduju pravidelně, je to naprosto neuvěřitelné, je to úplně super crazy. Za prvé ta generace, co to tam dělá, je naprosto neuvěřitelná, jako, protože má jako úplně jiný etický pohled na věci než my, že jo, prostě. Dělají ty věci úplně jinak a dělají je hodně šíleným a dost neočekávaným způsobem. Se asi netýká nás a Fight Clubu, že jo? Ne, to se vás netýká. Proto si myslím, že na YouTube nehrajete tak velkou roli. Nicméně, když jsem sledoval Mišu, jak úspěšně konkuroval prostě na amerických prezidentských volbách přesně. Prostě s čepicí fuck, tak jsem si říkal, jako, že se to opravdu jako posunulo. Jo, že? A potom, když jsem viděl jako amatérskou touru inspirovanou Mišou, tak jsem si říkal, že se máme na co těšit, až to jako doroste. No to ani dorůstat nemusí možná ve skutečnosti, už byl jako potom youtuberi kojenci v podstatě, že se to blíží. No já jsem teďka právě slyšel, že nejbohatší není Fety Pilou, ale nějaký asijský dítě, ty rozbaluje hračky, ty vole, a má normálně 600 milionů views. Teď nevím, jestli tam mluvíš o český YouTube scéně. Ne, protože nejslavnější, nejbohatší český youtuber skládá v časozběru Lego. A... Tohleto týpka znám a ten je úplně perfektní a musím říct, že je jeden z mála lidí, který vymyslel něco opravdu originálního a udělal to proto, že on je ve skutečnosti takový hrozně stydlivý. On je před tu kameru vůbec nevlez. On vymyslel metodu, jak jako nestrkat svůj ksich před kameru a přitom zároveň vyřešil, že to vlastně nemusí dabovat. A ten výsledek je prostě perfektní, on to je geniální nápad. Jo. Prostě nikoho neprovokuje, dělá jako skvělej obsah, jako to se mi hrozně líbí. Ale máš ještě jakoby dneska, když se takhle bavíme, čas hrát hry?
No tak já se rád vracím hlavně k těm starým hrám, který jsem jako nedohrál, že jo, protože to je takový jako nevyslovený tajemství, že celá řada recenzentů nedohrávala ty hry, protože jich bylo moc, když jim ještě dávali na recenzi. A teďka, jako, když už jako nerecenzujou, tak jim mají čas fakt dohrát a říct jako třeba jako to jsem byl ale idiot, když jsem to hodně chtěl, že jo. Dal jsem tomu 80, mohlo by to bylo na 90, že jo. No, to se mi vážně stalo, jako vážně se mi stalo, že jsem narazil na hru prostě, kterou se, když jsem hodnotil na 5-10, pak jsem hrál další 3 roky. A jaká to bylo? Traffic Giant, protože on byl jako nedodělaný, byl objektivně nedodělaný, ale přitom byl tak famózně zábavný prostě. Jako některé hry jsou prostě takový, jako jsou podělaný, ale baví vás. Něco jako Merkur třeba, že jo. Hele, a uvažoval jsi třeba někdy o tom, že by si ty hry ty streamoval na tom YouTube a stal by ses YouTuberem? Tyjo, já si myslím, že by to byla úplná katastrofa. Já když prostě vidím, ty YouTubery, který dokážou jako přecházet jako mezi tím vážným stavem a tou naprostou hysterií, prostě, když třeba streamují nějakou hororovou hru, tak to je naprosto neuvěřitelný. A já bych se hlavně demaskoval, že prostě pro mě jako Jirka Král by se ukázalo, že prostě když něco naštve, tak jsem strašně sprostej. To je jedna taková historka, která se stala jako mý bejvalce, která jsem točil něco pro Českou televizi o tom, že hráči jsou normální, jsou úplně v pohodě, jsou to duševně zdraví lidi prostě. A v té době jsem hrál Defcon. Takže ona koukala na televizi, kde já jsem mluvil v České televizi o tom, jak je všechno v pohodě prostě a zároveň prostě z vedlejšího pokoje, protože mi zrovna sáhli Londýn, jsem řval jako nepopsatelný nadávky prostě úplně v hysterickém stavu. To se hrozně líbilo, tak zároveň dělá tu moji dualitu, jako tu televizní klidnou a tu absolutně říčnou, jako prostě. A byl rage quit. No byl to neuvěřitelný rage, jako. A já si myslím, že právě ten stream je v tom nebezpečný, že prostě si otevřeš hubu a něco řekneš. Já prostě vždycky mám životní problém v tom, že vždycky řeknu něco, co si myslím. A potom jako se zamyslím, jak jsem říkal, já jsem to neměl říkat. No. Tak to je dobře, že jsi tady. No. Ale řekl to hezky. Hele, Miloši, ty jsi takový jako klidnej zenovej člověk. Zuříš u těch her, když je hraješ? Já jsem shodou okolností málem zuřil včera. Já jsem byl za Gamesáky v Düsseldorfu zahrát si Steep, takovou tu sportovní extrémní hru. A ona byla hrozně zabagovaná včera. Já jsem se tam tím snowboardem většině zabodával do protilavinových zábran. A za mnou seděli vývojáři a sledovali nás. A v jeden moment opravdu už jsem takhle chtěl hodit ten ovladač na ten stůl, že se jdu projít, protože občas to dělám. A pak jsem se zadržel, že jako za mnou je creative director a nějaký manažer. Říkám, to by bylo blbý. Ale mohl si trefit je, jako. Kterýmu hráči se to povede prostě, jako rozumíš, jako. Kdo to udělal? Kdo udělal ten level? Jo, a to je vlastně, mrt, ty vole. To je vlastně pravda, že jo. To je vlastně pravda, protože vždycky člověk nadává, že jo, na ty vývojáře a prostě jejich matky, dcery, všechno a teďka konečně by si to... Ale já to teď znám trochu z druhé strany a oni jsou spíš jako vyděšení, aby se ti to... chtějí, aby se ti to líbilo, no, takže jasně, bys tam mrdnul tím ovladačem, tak oni bys panikařili a psali by SMSky. To není úplně pravda, Ne. Já jsem byl u toho, když se dělali první playtesty Mafie 2, která byla ještě jako úplně vypadala jinak než Mafie 2. A tam byl nějaký člověk, který to streamoval a měl k tomu nějaký kritický komentáře a jako programátorský dav se mi nám zbouřil a žádali ho adresu, aby ho šli zabít. Jako. Protože tam chudáci jako něco předtím opravovali 3 měsíce, že jo, po nocích, že jo, prostě a ten člověk je úplně sejmul, tak. Tak se v nich zvednul ten rage a to byste nevěřili, jak se dokážou chovat rozčilný programář. Ne. Mají vážně emoce, jako. Jakože třeba bouchají do entru trošku víc? No, hele, já jsem jednou zažil fenomenální věc. Znáte doktora House, že všichni? Znáte doktora House. Já jsem zažil situaci, kdy se mi dva programátoři pohádali kvůli nějaký zvláštní věci na renderu. A protože oba byli inteligentní v té matematické genialitě a neměli žádnou sociální, tak si navzájem vyměňovali kilometry dlouhý mail, proč ten druhý idiot. Oni seděli vedle sebe a vyměňovali si ty maily celý odpoledne, což by bylo jako v pohodě, kdyby to neposílali i na vedení, že jo, prostě. Takže vedení potom telefonovalo prostě, ať jako zastavím tu bitvu, která mezi nima byla. Jako já jsem nešel marně přesvědčovat, s tím přestali. Jako je to nebezpečný, ta kombinace toho inteligentního psychopata, rozumíš? To nějak nevím, co mám říct, ale jenom tak napadá, že když říkáš jako Mafie 2 a tak, tak ty se podílel na několika hrách. Mm-hmm. A proč jsi s tím přestal? No proč jsi s tím přestal? No, vyfasoval jsem hru, která se mi nelíbila a jako potom jsem s tím přestal, protože to, na čem jsem chtěl dělat, se mnou nechtěli na tom lidi dělat prostě. A co to bylo? To nemůžu mluvit, to je prostě jako jiný projekt.
Ne, neřekni. Udělal jsi ten simulátor myší teda, co si pamatuju. Ano, jsme udělali jako takový jako náš kapesní projekt pro iOS, což se nám jako technicky povedlo. Nepovedlo se nám to marketingové, protože jsem si myslel, jako to je prostě pohoda, že jo, vydáš hru, že jo, prostě. Každý to bude hrát, to je jasný, jako. Pak jsem teda objevil jako tu druhou stranu věci, jako že ono to jako není úplně jednoduchý prokomunikovat taky. A jmenovalo se to jako ty Sid Meierovy hry Michal Rybkas, myši v díře, nebo... Ne, já jsem prostě zjistil, že to je taková nevyslovená strana těch obrovských médií, jako je YouTube, nebo prostě App Store, nebo všechny ty distribuční systémy mají ten problém, že tam je několik superhitů, kteří jsou prostě známí, jsou vyhlášení, takzvaně se zdá, že se propagují sami. Tak existuje obrovský oceán věcí, o kterých nikdo neví, kde se prostě nedostanou toho všeobecného povědomí. Se vezme, že každou minutu se uploaduje na YouTube 300 hodin videa. Už dneska to může sledovat 10 000 lidí, může celý život sledovat video, aniž by viděli kterýkoliv jiný video. Tak já myslím, že se podle třeba videa z hry dá i recenzovat. To se dá, no. Slyšel jsem o tom. To se dá, no. A dělá to tady jako někdo z vás? No, ale tak to už jsou YouTube ty poctivější, že jo? To jsou ty poctivější z toho videa, protože bejvaly doby, kdy se to dělalo ze screenshoty. To se dělalo. Nebo i bez screenshotů. Nebo i jako, bez screenshotů. Jak se ten Tomb Raider, jak se to hraje, co by mysleli lidem. Zlatý časy konce 90. let. Protože ještě v době, že jo, kdy videa nešly streamovat pořádně na netu, kdy to člověk kolikrát nemohl stáhnout těch 50 mega, jak jsem zažil případy, kdy načetli se ty 3-4 screenshoty, tak se to vyřešilo takhle. No já tady mám na tuhle dobu jenom takový ty vzpomínky, jako zejména na Andreja Nastasova Score, kde se to opravdu recenzovalo tak jako, že občas se přišlo a direktivně se řeklo, tohle zrecenzuj. A čel ten chudák nebohý recenzent odvětil, a z čeho? No. Kdy to přijde? Za týden, ale jdeme do tiskárny za 2 dny. To je úplně jedno, 2 stránky, do zítřka. A potom byly i takové jako případy volání pozdě v noci, kdy se jako vylamovala z nebohého recenzenta hra, aby už to odevzdal. Honza, to by volali takhle, jako mě takhle nevolali. Jako. Já si myslím, v noci nemohl brát telefony, protože jsem byl na dial-upu. Aha. Takže to by bylo... Já jsem myslel, že v té době jsi byl někde v Sudánu nebo tak. Ne, to bylo až potom, tam jsem jako s hrůzou utekl. Ale to jsem byl teda idiot, když jsem to dohrával všechno před tou recenzí. Poslouchám. Byl si poctivej a ne, nadarmo si měl cedulku Radek Friedrich je bůh. No. Dohrál jsem Vovko. Dohrál si Vovko? To jde dohrál? Já jsem ho dohrál. Čak Friedrich. Čak Norris počítačové. Normálně titulky, děkujeme a... Jsi říkal, to je všechno, tyjo, prostě. Čekám na peč. Hele, a uspokojuje tě ještě Vovko? Ne, už jako... to nehraju. Co kecáš? Léta to nehraju. Ne, teďka ten nový Legion musím říct, že... Prostě přišli ty titulky a byl konec. Než jsem ho dohrál, tak jako fantastická zkušenost. Jako. Já ještě jak dělám pro tu firmu, která to vydala. A tomu se říká prostě trauma vítězů, že jo? Bez ty titulky řekneš si, a to bylo všechno, co budu dělat s načatým životem, že jo? A budeš čekat na další datadisk, no. Ne, já už vím, co jako se chystá, že jo? Prostě, jak jsme se o tom bavili při tom gameplay. Těžko říct, jestli to lidi viděli, Radek teď dělá ve firmě, která spolupracuje s jinou firmou, která shodou okolností dělá World of Warcraft a spoustu jiných zajímavých věcí s Activisionem. Máš nějak jako zkušenost, nebo můžeš něco říct jako ve smyslu, že vidíš ty věci z jiného úhlu pohledu, nebo že se dostáváš za oponu? Cože? Nemenoval jsem. Hele, my tady jako v Čechách distribuujeme Activision Blizzard, což je... Blizzard je fajn, Activision je míň fajn, řekněme. Ale už se to natáčí. Ale stejně je to jako zajímavá zkušenost určitě. Blizzard je takovej, jak bych to řekl, to, co se projevuje v těch hrách, že ty hráči je asi ne nadarmo mají rádi, prostě v zásadě všechno, co vydali, je taková zlatá slepice, tak to funguje i v té spolupráci, že prostě se snaží něco prostě přinášet furt navíc. Nevím, jestli se to zaregistrovali, nechtěl bych teda se nějak tady jako vyvyšovat, ale podařilo se mi do Čech získat jednu konzoli Overwatch, PS4. Jednu konzoli. Jejich, a máš i ty? Jejich, ne, ještě jsem ji nevyhrál. Ale,
ale jejich, jo, děkuju, jejich vyrobených 100 na světě jsou očíslovaný. A do Čech jsme dostali 99 číslo. To mi přijde jako hezký, že jsem to jako oprsa stihnu. Nastupujeme se na únoru, takže jako si myslím docela smutný. A co s tou konzolí bude dál teď? Teďka je vystavená někde v RCčku a je prostě... Někdo ji vyhraje a dostane k tomu ještě kolektorku jako Overwatche PS4-kovou. Adam Humola se hlásí. A je fakt jako hezká, jo? Že prostě si s ním dali práci jako ze vším, že je to prostě není tam nálepka, je to prostě žluto-bílá konzole a kdyby nebyla takhle očíslovaná, tak nevím, jestli bych odolal, ale kdokoliv má možnost jí získat, a říkám, je jich 100 na světě, no, takže... Takže jich nezískáte. Takže předpokládám koncem zimy, že bude někde na eBay jako 99 nahozená podle toho, to bude lepší, hraje. Když si to necháš ve sklepě ještě třeba 5 let, 10 let. Já už let, jsem no. to dal do toho RCčka. Už jo, mimo můj dosah. Jo, papírovou repliku nebo tak něco. A že potom to jako nabývá na ceně. Honza Vrobel, který tady sedí mezi námi, tak celou dobu jenom tak... No pořád sedí. Já myslím, že se budeme dívat na sebe přes... Jo, takhle, že bychom mohli. Honzo, ty jsi byl šéfredaktorem Score. Ano. Teď provozuješ rap. Ne. Ne, ale jo, taky. Dobrý. Hraješ ještě? Hraju, jasně, no. A co? Ne, hraju samozřejmě méně, protože prostě na to je méně času, taky se mnohem méně orientuju, než v době, kdy člověk četl denně, co se novýho děje a tak dále, takže dneska co ke mně nějak probubla, tak to si zahraju, ale teď naposledy jsem hrál jako prostě Counter-Strike Global Offensive, no. Jako zjistil jsem, že na případu Deus Ex Humankind něco divided, že? Tak jsem zjistil, že můj počítač není takový dělo, jak jsem si dlouho myslel, že je, a to si člověk dlouho myslí a pak najednou zjistí, že už na tom si nic nezahraje. Čas na nový. Přesně, čas na nový, takže... Jsou tady stovky nezávislých titulů, které jsou 2D a s pixelama. A to je právě, to je přesně, já to teď recenzuju pro level a tak dále, no. Přesně tenhle ten typ her, ale jako celkem rád asi, jako bych si ten Deus Ex jako zahrál, protože jako je to skvělá hra, co jsem měl možnost vybafrovat. A takže snad obnovím a snad se k tomu dostanu. Ale jako ten Deus Ex jako mě třeba přišel úplně super. No. Hele, jestli máte rádi retro, tak já jsem na Bytefestu viděl pro Ondru z roku 1985 novou logickou českou horu. Úplně bez legrace. Černobílou. To jsem tam neviděl, jak se to jmenovalo. Nějaký Otelo to bylo, takový to přeskakování logický. Bylo to moc pěkně. Hele, Bytefest, to je úžasná akce. Byl jste někdo na Bytefestu? Co je Bytefest? No, právě. Ona je to úžasná jednoroční, jednou za rok, to je akce, kde se sejdou, ale to jsou fakt jako zajímaví lidi, kterým je třeba v průměru tak jako 55 let a přitáhnou tam ty počítače z těch 80. let. A ono to funguje ještě. A to jsou třeba počítače, který nemají výstup, Michal možná bude vědět, jak se to jmenuje teda, který nemají... Obrazovku, myslíš? No, nemají výstup do monitoru nebo do obrazovky, jak se jmenují ty počítače, jenom tam blikají diodama. Jako, že něco je zapnutýho, něco někde protejká, nějaká paměť je aktivovaná a tohle. A tak za nima přijdete a provokativně se zeptáte, a jaký hry na tom máte? Ha, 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 tam na vás svítí 8 diod, že jo, to je všechno. A oni odvětí, no tak třeba Star Trek, jako co? No, ovládáte na tom Enterprise, jako jak? Přepnou všechny diody, začne to nějak svítit a blikat a oni říkají, dobrý, takže máme zásah do strojovny. Takže potřebuješ vlastně člověka, který ti tu hru ještě jako vysvětluje celou dobu. No, a je to teda fantastický. Ale to kromě toho, co říkal Michal, tak tam byl Silicon Graphics, Indigo, dvojka, neuvěřitelně krásná mašina, na který se dělal Terminator 2, tuším triky k Terminátorovi dvojce. A vůbec je to takový jako nádherný výlet do nějakého živého muzea, který ale nemá jenom ty exponáty ve smyslu hardwareu, ale jsou tam i ty lidi. Fantastické. Ano, vždycky to jsem dělal takový příšerný scén, jako se třeba přinese dort Vetaru Atari, přijel komodoristi, až mu to pomlouvá, že se to nedá jíst a tak. Jsem pochopil, že některá zášť půjde až za hrob. No, nehlavně na ty hry se dodnes dělají, teda na ty platformy se dodnes dělají hry, že jo, na ty starý Atari a tak dále, a na ty konzole z konce 80. let a začátku 90. let, což jsem třeba dlouho nevěděl, mě to přišlo úplně strašně zajímavý, díky teď si startu. To koupíš. Ne, nekoupím, ale hrál jsem nějaký PC mutace některých těch věcí a asi dobrý. No je to hezký na pohled, no. Jo, rozhodně dobrý si třeba dívat na něčí recenze, na to hrát bych to asi nechtěl už.
To určitě. Že nedávno jsem hrál Pillars of Eternity, ještě, když bych se teda ptal. Já myslím, že hraješ Dark Souls to hlavně. To jsem, mám tam asi 1000 hodin ve všech těch dílech dohromady, no a to už mám nějak jako... Je to, dobré. Pozor, Radku, je to víc než počet hodin ve WoWku u tebe. Ani to ne, je to těžko. Ani kolik máš hodin? Ale vidíš ty šediny někde na Brachuse, ale jako... Ale je to větší stres zase. A kdybych spočítal hodiny strávené ve WoWku na všech postavách, tak myslím, že to ještě nebyl na světě. Zhruba. Nepočítám, když jsem byl v menu, jako. To bych odečel. A víš, že se to loaduje občas docela dlouho. Nebo když si ty postavy pronajmul nějakému čínskému farmerovi, ať... No já teda... Nebo on pro něj dělá. Já jsem nepronajal čínskému farmerovi to, že mám syna. Synovi jako... si pro zažvejkačky tě levluje postavu. Myslím, že je to nelegální jako naší země. Mládí to sledoval, jako se mu to líbilo, jak jsem mu říkal, no a tady, když budeš chodit tady do toho ťuka, tak ti budou padat ty věcičky, jako a prd 16 hodin denně, viď. Zameškal teda asi 3 roky ve škole, ale tak jako já jsem si myslel, že nejhorší případ dětský práce je myša, jo, prostě. Ty seš oproti němu úplnej plantážní. Radku, jak to prosím tě dopadlo, jako když tě namástroval tu postavičku, tak jsi mu změnil heslo, nebo? Aby si za ní mohl hrát. Ne, tak jako těch postaviček. Prodali, ne. Že jo, prostě. Jako stejně už to dítě nikdy nebude dělat nic jiného, protože jako co. Hele, já jako za svůj největší úspěch považuji, nevím teda, jestli nebyla rodičovský. Chyba na té straně jako školy, ale pamatuju si, když už byl větší, měli jsme každý jako svůj account, tak jsem mu říkal, hele, nás jako málo a v noci tady budeme pořádat takový nájezd na tu hordí prostě tady enklávu a ráno jsme teda oba zaspali. Tak a když jsem ho odváděl jako do školy, tak říkal, tati, já budu potřebovat jako omluvenku na ty první 2 hodiny. Tak jsem do té žákovský napsal půlnoční nájezd na Orgrimmar. 2 hodiny. A odpoledne, když přišel ze školy, tak jako viděla. OK, zřejmě nehraje za hordu. Takže... Já myslím, že ty hry jako nejsou špatný. Tak tady Martin v tom dokumentu říkal, že je potřeba je vymítit. Tak... My jsme na něm pak pracovali docela, změnil názory. No. Je to, hele, už normálně sedí tamhle. On kouří. Jo, kouří tamhle a už jako bere hry na milost. No. Hele, pojďme na ty dotazy. Kdybyste se chtěli na něco zeptat, zase vytrčte ruku a my tam pošleme mikrofon. Tak já tam s ním dojdu, když toho mám v ruce. Já mám dotaz na Radka. Mě by zajímalo, jestli mu nechybí ty zlatý časy Level TV, kdy mohl vykonávat Trakenovou vůli a trezvat Martina Bacha i Dobrovskýho a ještě ostatní, jako Gregara. No tak je fakt, že to násilí jako v tom životě to trochu jako zpestří, no, zvlášť když jsou to lidi, kteří normálně jsou větší, silnější a ta role jim přikazuje prostě sklonit se a poslouchat, takže kdyby bylo za mě, tak já bych jako okamžitě 5-6 dílů jako natočil v fleku. No on celý život je takový. Tady máme. Musí tam teda proběhnout legendární hláška, která nikdy neproběhla, jako když jsou u jednoho stolu Radek a Michal. No to nejde, že jo, teďka. Já jsem Michal Rybka. No to už si nepamatuju. To je dělám, dívčí koutek. Dívčí. Já jsem Michal Rybka. Dělám v levelu dívčí koutek. Co to je za pomluvu? Jako? To je dávno, Michale. To už je promlčené. To já vám udělám jedno pořádný téma u ženských, tyjo. Jsem se to nese celý život. Jako. No ale takhle to funguje. Ale no, to je napsal takový, to Pavlovský. Já jsem jenom čet text. Já s tím nemám nic společného. No je keci. Má někdo dotaz? Má dotaz? Jsem si přeseděl. Jo, to se stalo. Spíš než dotaz, to bude poděkování za level, co děláte, a hlavně Wolfovi za jeho sloupek v levelu. A díky tobě jsem objevil na YouTube kanál VA Vyškov. Díky. Super. To je co? To je super. To je kanál, který se dělá Vojenská akademie Vyškov. Koukalo to asi 5 lidí. A hrozně zajímavý na tom bylo to, že tam to přednáší nějaký plukovník a on jako na rozdíl jako od politiků, který jako jsou politicky korektní, tam učí jako ty vojáky, jako koho budou muset zabít. Takže jim říká, co si myslí, a musím říct, že to je jako jedna z jako z nejotevřenějších zpovědí, kterou jsem kdy jako slyšel.
A oni navíc ty vojáci jsou takový prostě jako, no tak to je jasný, to si musíme říct rovnou, že jo, ty Američani sponzorují Saudskou Arábii, a sponzorují si, to si musíme říct jasně rovnou. OK, prostě, konec diplomacie, že jo. Prostě. Už začíná jenom válka potom, no. No a díky tobě teda už to sleduje 6 lidí. No, jako jednoho dne jsem zdvojnásobil sledování, jako a doufám, že jsem nepřipravil plukovníka o penzi. Jako. Tak kdyby se věděl, tak by to mohlo ovlivnit prezidentský volby, to americký. Já nevím, prezidentský volby podle mě ovlivnil ten Čech, co na to, že to legendární video... Jak Hillary zakopla. Z Hillary to už všichni zapomněli, ne, bych řekl. Ne, teďka mu to připomněli novinky, jak mu všichni za to děkujou, to je publikálně. Jako. A on v začátku říkal, já jsem nikomu nechtěl ublížit. A teď to bude do konce života. Jako, prostě přijede prostě do Washington, tam bude mít pomník, jak tam stojí s tou kamerou, jak natáčí tu scénu prostě. No, dnešek je rozhodně historický den, třeba kvůli tomu Fight Clubu 300. No. Tak, to je nejdůležitější událost dnešního dne, samozřejmě. Dotazy. To je vždycky takový, když někde třeba něco moderuju, nebo když někde mě položte dotazy, tak lidi koukají a neptají se, jenom prostě jako koukají a čekají, kdo zvedne tu ruku a bude teda jakoby ten první. Kdo bude zašprta. Kdo bude zašprta, přesně, kdo si to jako najal, kdo si připravil dotazy na papírek předtím, než jsem přišel. Potom, že když to skončí, vypnou se mikrofony, vypne se kamera, tak najednou všichni chodí a ptají se. Na tom chatu to funguje líp, víš, že? No, tam můžeme... Tak lidi, caps lock zapnout a velký dotaz. Ty debile, co tam děláš? Nebo to šestkrát zopakujou a to pak si všimneš. Tak, diskuzi, no, to je taky hezký, taková diskuze. Tak, opravdu se nikdo nechcete na ní zeptat. No, tak pojď. Já jsem se teda asi měl zeptat úplně té první skupiny, protože tam mě napadlo, ale mě by fakt zajímalo, vy se o tom často zmiňujete, jak to funguje v redakci a že se o něčem bavíte v redakci a jsou tam zajímavé diskuze, ale já vlastně vůbec nevím, kdo v té redakci jakoby se vyskytuje. Jo, přestože se na Fight Club dívám docela dlouho, tak matně tuším, že asi Aleš Smutný je stálý redaktor, ale pochopil jsem z toho, že asi víc lidí se tam vyskytuje a těch debat se účastní. Jako no. Tak mě by zajímalo, jak to opravdu prakticky jako v redakci Gamesů funguje, jak to tam vypadá, kdo tam chodí a jak se vlastně web tvoří, jestli teda můžu se zeptat. Otázkou neurazíš, že jo? To je v pořádku. Já to tady dám. Je tady Petr někde? Není? Martin, nechceš? To mohl odpovědět Aleš, ale on se hrozně stydí. Jako. Ale prosím tě, otázka byla, jestli existuje redakce, anebo jste volné sdružení individu, která sleduje webová kamera. Jo? Existuje redakce, sedíme v Tiskali na Václaváku. Je to taková normální místnost, kde na jednom rohu sedí ty redaktoři, konkrétně teda tam sedí Petr, Aleš, Adam a já, a na protilehlém rohu je takový koutek, kde točíme ten Fight Club. Jako. Takže to je vlastně... Takže už tam nemáte obrazovku s Bombermanem? Ne, už ne. Moc ani ty společné hry... No, my jsme se stěhovali v průběhu těch let jako v rámci té budovy stále níž, a což bylo hrozně výhodný, protože jako spousta lidí, nebudu jmenovat, byla jako línej chodit ty schody nahoru a teďkon teda bohužel jsme zase zpátky v tom třetím patře, kde to jako je náročný to tam vystoupat, ale... Je tam výtah, ne? Ale jezdí jenom dolů. Jezdí jenom dolů ten výtah, ne? Tak to asi stačí, ne? Takže to je spíš vztah. Takže jsme tam takhle tam sedíme čtyři a máme na hlavě sluchátka a píšem. Vašek ještě vlastně Pecháček tam teď sedí s náma. No. A Julka? A Julka. Ne, já nevím, jestli je tady někde, ale... Ale vidíte, jako mu to dá práci si na to vzpomenout? Tak díky, Martine. No. Honzo, mohl by si třeba takhle hezky popsat, jako Martin, jak vypadala redakce Score? Jo, to samozřejmě bych mohl. když... Já jsem byl ve Skore asi 8 let, za tu dobu jsem něco zažil.
Ale nezažil redakci skóre fyzickou. Tak zažil jsem dobu, kdy ještě tehdy snad na Vinohradech někde sídlilo nakladatelství Omega, který vlastní značku skóre a tak dále. A tam jsme ještě, když jsme dělali korektury, tak jsme všechno tiskli na papír a ručně jsme tam dělali korektury normálně jako propiskou do vytištěných A3X, který potom měli, a to bylo v roce třeba ještě 2009-10, kdy pak jako grafici to pak předělávali do počítače. Byla to úplně zbytečná práce, protože oni to samozřejmě ignorovali všechno. Tak tam jsme sídlili nejdřív, nebo nejdřív, kam si to pamatuju. Vlastně, když jsem nastoupil do skóre, tak ještě někde na Dělnický, víš kde, jako je to Letná? Jak je Dělnická? Holešovice. Holešovice, jo. Tohle tak, Úvody to bylo, že? Tak přesně, Úvody. Tak tam jsem byl poprý a tam sídlala redakce skóre v nějakém skladu, kde jako chodili furt nějací cizí skladníci a vlastně jako si nemůžu představit, že se o tam tu dělala nějaká práce, ale tehdy jsem tam byl jako na čumendu, když mě přibírali. A možná to jenom zincenovali, abych jako věřil, že to je skutečný časopis. A že... Ne, já bych tady, já si myslím, že mluvíš naprostou pravdu, protože je třeba Radek, ten jezdil s Rudlíkem ve vydavatelství a jezdil často s Rudlíkem jako skrz redakci Levelu a oni ho potom vzali do Levelu. Takže třeba to je způsob, jak se jako dostaneš. To je pravda, no. A přijali mě proto, že jsem dokázal, že s Rudlíkem plným Levelu se dá naskočit do Paternosteru a zase z něj vyskočit. Což není jednoduchý, musím tak říct, protože on se... No překlápí se ti, no. Prostě jednoho dne, když prostě posádka byla, on se nezastaví prostě. Když ta posádka byla demoralizovaná, tak prostě vzali celou posádku Levelu, dovedli je k tomuhle té scéně a řekli, vidíte, tenhle riskuje život pro Level s tím Rudlem. Jako. Takhle vypadá redaktor, takhle. Denně se musel parkovat ve Smečkách a v Krakovský. Tomu z vás, komu to nic neříká, to je Václavák. To je ještě o něco horší, než naskakování s Rudlíkem. Ještě pravda, že ta redakce se potom tak nějak jako zmenšovala a mizela, až jsme zjistili vlastně v roce 2013 někdy, že existuje cloud a tak dále, že vlastně se nemusíme ani vidět, aby jsme byli spokojeni. A pak nějak jako se to všechno přesunulo k vydavateli do baráků. A tam prostě jsme už nikdo nemuseli chodit, což bylo jako fajn. Takže ten časopis vycházel ještě pořád. My jsme měli internet a přesto jsme jako všechno zvládli s pomocí softwaru Total Commander a dalších věrných simulátorů Gruberu, které jsme všechny používali poměrně ještě později. Nevím, jak to by mohlo jako Miloš Bohoně, který teď v současnosti, pokud se nemýlím, zástupcem Honze Modráka, sdělit, jak kde redakce skóre sídlí teď, to bude určitě zábavné. Tak redakce skóre sídlí stále v Total Commanderu a si myslím, že to už se nikdy nezmění. A to nějaký software, který vznikl v roce 92, ne? A v roce 96 to všichni přestali pozor, používat. Jako to byl Norton Commander. To bylo něco jiného. No. To je nadčasový FTP klient a vlastně všechno. Tam vzniká skóre. Tak. A pořád na stejné adrese teda. Adresu nebyl. V hajích. Jo, ty jsi tam nikdy nebyl. Okay. Nikdy jsem nebyl. Na jaký adrese? www.skore.cz Redakce Skore v současnosti sídlí mezi sklady alkoholu doma u vydavatele. No a primárně u Bludra doma. Fakt? Tak no, vlastně možná se dostáváme jako tam, kde nechceme být. Jednu dobu ještě sídlila redakce Skore u Lukáše Bašty doma, to když se natáčelo... To jsem chtěl říct, že vlastně redakce Skore je putovní šéfredaktor. Takže jako... Tam. Měníte ty bejváky podle toho, který z externistů má nejbohatší rodiče, aby se uměl... Ale oni takhle původně začínali, že jo, prostě. No. A to zase tam skončili. To je krásný, jako... Oni taky začínali ve vile, že jo. Vrací se to v kruzích. To je taková jako rodinná atmosféra v tom časopise, no. Jo, jako Level, to je prostě korporát, jdeš do office. a je tam office, jako. No, je tam office a točí tam ty prachy, ještě, že jo, prostě vlastní tři magnáti, ale skoro to je rodinný podnik a dělá se to z domova. Já mám ty rodiče, to bylo nastraný, ne? Říkaj, vypni to Vovku a tak dále. Říkaj, mami, já ještě musím dodělat skóre. Dobrá. Já vám moc krát děkuju, že jste tady popovídali a už to budeme pomaličku zatahovat, ale ještě pozveme k mikrofonům původní sestavu Martina a Petra. A ještě přijde Lukáš Macura. A Petr a Macura. Petr je u baru. Zavolejte. Petře. Atmosféra už se začíná uvolňovat, to je v pořádku. Tak pojď. Kluci, díky moc, takže myslím, že si kluci zaslouží potlesk, ne? Yeah.
Tak a ještě prosím Lukáše Matsuru v tričku Atari, znáte z Fight Clubu, a teď je i zde. Tak si to nějak vezměte. Martine, když tady jako byl takhle program hezky udělaný, měli jsme ty nástupy přesný a všechno jako témata vyřešený. Krásně. Úžasný to bylo. Jaký je další program večera? Další program večera je, že tady bouchneme tuhle flašku, rozřezeme dort a pak pustíme nějakou asi možná herní muziku, nebo nevím jakou. A, ne, žádnou. A budem tady popíjet. Akorát jsem zapomněl na skleničku. A Lukášek Kmotr. Do tohohle. Ne? Tak to vypij rychle. Ty vole. Vypij ten skleničky. A ty nemáš. To je můj hrnek. To je... Tak já z flašky. Tak ty z flašky. Ne, ty vole. Můžete nám sem poslat skleničky dvě? Kelímky. Nebo kelímky. Jakýkoliv. Tenhle ten mikrofon jde do mixu nebo nejde? Jo, jde. Super. Můžeme klidně ještě nějakou otázku? Jo, jasně, jo. Klidně nějakou otázku. Prosím vás. Tak teď úplně... Jo, dík. Dík. Já jsem to chtěl někomu vrazit ten mikrofon, aby se na něco zeptal, jako nuceně. No, to je dobrý nápad. Tak jo, hele. Hele, tamhle sedí Michal Kubík vzadu. Šéf, ty skaly. Hele, šel na záchod. On by se na něco rád zeptal, určitě. Hele, a teď je hezký, jak všichni uhejbají pohledem. Michal neuhne. Tak, to bylo úplně nahodilý. Třeba nechceš se na něco zeptat? Až později. To... Sakra. Nechceš se na něco zeptat? Jsi se zbostříhal, viď? No. Ach jo. To poznal, jo. Tak nic. Zkusíme to ještě tady. Nechceš se na něco zeptat? Dostanu dort. Bude dort pro všechny? Bude to pro všechny. Dobrý. Nechceš tenhle? Tak Martine, možná by ses mohl chopit toho jako úžasného odpálení. To, takže to bouchneme. Tak to ukáž, že jsem přišel jenom napít. Já nevím, proč se mě sem jako... Jsi přišel, jo. Každý, kdo... Ne, hele, Lukáš, já jsem předtím řekl, že neumíš programovat. Jako to řekl, řek, no. Ty neumíš zase řídit média, no. Takže jsme si květli. Asi jo. Víš co, to se mě nějak vypadlo, já nevím proč. To... Je to svině, že jo, to je v pohodě. Asi jo, no. Dej si to blíž. Nechceš to bouchnout? No. Co? Nechceš to bouchnout? Myslíš, aby bylo slyšet, já to neumím. Že piju, jo. Kde je to? Ne, blíž. Ale opatrně s těma slovama, jako bouchnout něco a tak. To v lidech vyvolává nervozitu posledních. Ježiš. Abych to nedat jako... Ježiš. Tak bacha, bacha. Poletí. Či já to vyfotím ještě, ne? Ty vole, to je jak v té reklamě s tím porodem, ty vole. Já nemám televizi, nevím. Kterou zakázali teda. Jo. No. Připravte si foťáky, ať to máme pěkně zachycený. Tak Martine, choďte mu to od... Krásný. To to bylo nakrbovat. Umíš to dobře. Tak, umění je to bouchnout právě tak, aby to nevylítlo, že? Tak co? To bylo zase? Já nevím. Petr není zapnutý. Už jsem se zapnul. Dobrý. Kde tak na žár. No, tady. Tak, hele, tak přátelé, my vás potom pozveme na ten dort, samozřejmě bude se tady řezat. Díky moc vám všem. Kde je pan dort? Pan dort sedí tamhle. Pane dorte, pojď. Pojď. Pojďme poděkovat všem, kteří se tady toho zúčastnili. Takže Adame, pojď k nám. Miloši, pojď k nám. Honzíku, ty taky můžeš, ten druhý Honzík taky může. Se někam na Radku, kameru. Pojď k nám taky. Nedostanete napít, ale můžete se sem postavit. Gabčo, pojď taky. A kdo tady ještě věci? Memory tady někde je. Pojďte všichni, kteří s náváte něco společného. On to Adam zvládne. Všichni vidíte, jasně. Pojďte prostě všichni, co nás posloucháte, co se nás obvykle díváte, tak pojďte takhle k nám blízko, ať to máme takovou jako pěknou atmosféru. Pojďte, protože bude pravidlo klubu rváčů, které je hrozně speciální, takže zvedněte ty svoje líný zadky, pojďte sem dopředu. Pojďte. Nekopněte do kamery, prosím, nikdo.
Pojďte, kdo máte tu odvahu se tady jít chvíli opejkat, pojďte takhle dopředu. No to je krásný, pojďte, 6 let to děláme, jo. To je bláho. To je neuvěřitelný. Nazdar, ahoj. Čau. Jo tohle, jo. Tak pojďte. Hele, a ještě, než to všechno uzavřeme a začneme žrát ten dort, tak já bych vám hrozně chtěl poděkovat za všechny kluky, kteří tady jsou od nás, že tady jste, že se na nás díváte, že nás posloucháte, že nás sledujete. Chtěl bych poděkovat legendárnímu kinu 64 u Hradeb. Skvělý, 64 je krásný číslo, to máme rádi. Ještě ne. A potom, takže nebudu vás jmenovat všechny, ale chci, aby tady zaznělo hezký, třístý pravidlo klubu rváčů, které zní, já vám ho řeknu, ale vy ho musíte zopakovat. This is Fight Club! Takže pojďte! This is Fight Club! Jo, díky!